kapitola 0 až 15 B, strana 14, jdeme na první cvičení. Prohlížej a napiš. Prohlížím ciferníky a budu psát, kolik ukazují hodin. Velká ručička na 12, to znamená, že ukazuje celou hodinu. Malá ručička na 8 ukazuje 8 hodin. Velká na 12, celá hodina, malá ukazuje na dvojku 2 hodiny. 9 hodin. A tak dále. Tohle myslím, že celé hodiny již umíte, takže to už radit nemusím. Půjdeme na druhé cvičení. Tady máme prohlížet a nakresli. Máme tady digitální hodiny, takže když na ručičkových hodinách jsou 4 hodiny, tak na digitálních hodinách se ukáže 04. 00, 4 hodiny, žádná minuta. Máme zde na prvním, takže na digitálních máme 7 hodin, 7 celých hodin. Vemu si červenou pastelku, abych mohl dokreslit krátkou ručičku, která přesně ukazuje na 7 hodin. 9 hodin. Krátká ručička ukazuje přesně na 9 hodin. 3 hodiny. Malá ručička ukazuje přesně na 3 hodiny. Ale tady je už problém. 13 hodin. Když se podívám na ciferník, tak tam 13 nikde není. Protože odpoledne po 12. hodině nám ještě jednou oběhne velká ručička, celý ciferník, malá také. A jedna hodina odpoledne je vlastně 13 hodin. Takže to bude ukazovat na jedničku. Tady máme 2 hodiny, takže na dvojku 15 hodin. Stejný problém jako předtím. Čili 15 hodin to je 13, 14, 15. To jsou vlastně 3 hodiny odpoledne. 14 hodin to jsou 2 hodiny odpoledne. Podíváme se na třetí cvičení. Třetí cvičení je opět z práce s dopočítadlem. Použij dopočítadlo, spočítej a napiš. Tentokrát budete dávat matýska do čtrnáctky. Z jednotkových pásků složíte jedenáctku a budete zkoumat, kolik se vám ještě vejde do čtrnáctky. Jak velký jednotkový pásek. Matýsek zůstane ukazovat na čtrnáctku, ale vy budete vyměňovat jednotlivé pásky a zkoumat, kolik se tam ještě vejde. Prošli jsme si celou stranu 14.